Ahoj, vítám vás u druhé části mého videa z Itálie, kde se podíváme hlavně na celé pobřeží Amalfi, ale potom se vrátíme zpátky do Neapole a uvidíte tu i tip na úplně nejlepší pizzu, co jsem kdy měla. Teďka jsme přijeli do městečka Positano, kde vlastně po cestě sem mohli jet takhle směrem dolů jenom menší autobusy nebo auta, protože byly extrémně úzký silnice. No a teďka jsme tady dole, to už se muselo dojít fakt jenom pěšky. Je to tady takový turistický, že třeba hodinka na podívání vám tady úplně stačí. A to je vlastně první zastávka ze třech, co jdeme s tímhle dnešním tourem. Jednou za život to určitě stačí, ale myslím, že byste to mohli vidět, že pokud budete v téhle oblasti, tak si myslím, že se fakt vyplatí zaplatit si i vyloženě nějaký tour, co vás provede těmahle nejhezčíma místama, nejznámějšíma. Nebo můžete sami za sebe, ale takhle to máte i s tím výkladem a normálně nejsem člověk, co preferuje různý túry, ale zrovna tady se mi to tak jako hodí. Další a hlavní zastávkou tohoto dne bylo přímo městečko Amalfi, které nám začalo hodinovou projížďkou na lodi a musím říct, že tohleto město bylo naprosto úžasné. Je to hrozně hezký a jelikož jsme byli hodinu na lodi, tak máme jenom hodinu na to podívat se na město, takže není čas si někde sednout a dát si jídlo. Tak jsem si dala panini, kde vlastně máte lokální rajčata, bazalku, olivový olej a mozzarellu jejich, který tam fakt jako nacpala hrozně moc ta paní. Tak jdem na to. Zatím jsem snědla jenom chleba. Dala jsem si Amalfi příchuť zmrzliny, která by měla mít v sobě bílou, tmavou čokoládu, sušenky a celá se mi rozpadá, takže jdu jíst. Já bych tady jenom rychle přerušila ty nádherné záběry, které tu vidíte, protože jelikož cestování je většinou drahý, tak se snažím potom doma tak nějak co nejvíc šetřit v rámci možností a proto je to něco skvělého, co můžete začít využívat i vy. Jedná se o Tiply neboli sponzora tohoto videa a já vám o něm tady jenom rychle něco řeknu. Je to stránka, která vám vrací peníze za to, že nakupujete na e-shopech a je to něco, co se vám určitě bude hodit hlavně teď, když už pomalu přichází období, kdy lidi schánějí vánoční dárky. Tiply můžete používat buď to přes jejich stránky, anebo si nainstalovat do prohlížeče plugin, který vám vždycky na stránce dole vyskočí, pokud spolupracuje s Tiply, vy na to jenom kliknete a už dostáváte tu slevu, která se vám do 48 hodin nahraje na váš účet. Já tuhle stránku používám pravidelně už přes rok a tady můžete vidět nějaký částky, který jsem už ušetřila a který se mi vlastně vrátili zpátky. Já bych vám jenom chtěla připomenout, že stále můžete dostat bonus 300 korun nebo 10 eur pro nové uživatele po registraci, když kliknete na link, který mám v popisku, zaregistrujete se na Tiply a aspoň jednou to využijete a uděláte přesně aspoň jeden nákup, tak získáte takhle ještě nějaký peníze jako bonus navíc. To je teda všechno a my se můžeme vrátit k videu. Právě teďka se přesouváme do městečka Ravello, což je vlastně poslední zastávka tohohle výletu. Vybrala jsem si hezký pozadí, ale blbý osvětlení, takže asi víc teďka mluvit nebudu. Ravello je přesně to městečko, které vás uchvátí hlavně těma úžasnýma výhledama na všech stranách. Takže pokud vychytáte takhle super počasí, co jsme zrovna měli my už potom tuhle druhou půlku výletu, tak si myslím, že se vám tady bude opravdu hodně líbit, protože co se jako města týče, to se mi nejvíc líbilo Amalfi, ale co se výhledů týče, tak Ravello rozhodně vyhrává. Já vám s tímhle krásným výhledem musím ještě povědět, co se nám stalo v Amalfi, protože teďka na mě koukají lidi. Co si povídám s kamerou? My jsme jeli na lodi nejdřív a jeli jsme kolem jednoho místa, co mi přišlo hrozně povědomí a říkám si, jestli to náhodou nemám doma tu fotku.
A nebyla jsem si jistá, no ale potom, když jsme odtamtud odjížděli, tak jsme kolem toho jeli. Já jsem si to vyfotila a zjistila jsem, že je to opravdu přesně to, co mám já doma obrázek, že se mi líbil ten obrázek, jak vypadal. Budeme ho mít pověšený v ložnici a netušila jsem, kde to je a netušila jsem, že to dneska uvidím. A přišlo mi to strašně hustý, ale bohužel na to Amalfi jsme měli fakt jenom tu hodinu. Tam je to opravdu jako klidně na půl dne, nebo jako to centrum je malinký, ale možná kdybychom nešli na tu loď a měli ty 2 hodiny, tak je to akorát, no. A potom jsme se vrátili na náš poslední večer do Neapoli. Když tady chodíte v ulicích, kolem vás projíždějí motorky, auta, všichni troubě, tady vyjíždí auto. Většina těch ulic je právě takhle jako opráskaných, to hezký, co jsem tak nějak se snažila točit, to je na nějakých místech. Ale co je zajímavé, je, že je prostě jedna nákupní ulice a potom jsou takovýhle boční, kde není vůbec nikdo, vůbec nic. A je to takhle úplně všude, když jdete po jedné ulici, která je plná lidí, plná obchudků, ale v žádný té boční prostě není život. A je to zvláštní. A fakt se držte na těch ulicích, kde jsou lidi, protože jakmile zahnete někam, nikdy nevíte. Je to tady takový jako trošku nebezpečnější. Takže takhle to tady vypadá. Tahle pizzerie je jedna z nejvyhlášenějších v celé Neapoli, jenomže jsme sem přišli a byla tady obří fronta a byl čekací čas prostě přes hodinu, tak jsme řekli, že si to chceme objednat, takže jsem si ji objednala sebou, stále jenom 4 eura a teďka jsme před tou restaurací, máme ji tady u sebe, koupili jsme si aperoli ve stánku naproti a doufám, že mi nespadnete do aperolu. Megatenoučka. To je ještě lepší než v tom brandy. Pardon za takovejhle úhel, ale jam. Výborná, výborná. It's a video. That's huge. Oh my god. It's like my hand. Yeah, something smaller. Yeah, I think one of this. Okay. Yeah. Small, small, small. Oh, a nebo chceme takovou pidi? Yeah. So dual. Dual. Oh, this is... Yeah. Oh my god. Yeah. Oh, I'm gonna open it, look. Takže tahle pizza, sorbillo, tam, je nejlepší, shodli jsme se, že fakt byla nejlepší ze všech, co jsme ochutnali a pokud chcete do jedné pizzerie, tak 100% do tyhle, ale udělejte si rezervaci nebo si to vemte s sebou. A hnedka naproti je obchod Zinzi, který jsem měla napsaný. Je to prostě klasický supermarket, takový maličkej, ale prodávají tam mozzarelli, jak jste viděli a my jsme si vzali jenom 2 maličký, aby jsme... to vůbec nic není. Aby jsme ochutnali, takže to jdu ochutnat samozřejmě s váma. Tak je tam někoučky. Na zdraví! Moc dobrá. Jenom tu, co nám vnutili tu první noc, tu za 12 eur, byla hnusná. A všechny ostatní jsou moc dobrý. Aby jsme se za chvilku nevraceli pro větší. Moc dobrý. 50 centů za jednu pidi. I když tohle je opravdová Neapol a mám fakt jako smíšený pocity z tohohle města, protože občas se necítíte bezpečně a je tady bordel a tak, ale zároveň jsou tady nádherný místa a skvělý jídla, jenom si musíte najít to správný. Takže za mě, pokud se sem dostanete, tak super. Asi znovu bych se už neletěla, ale jako bylo to v pohodě. Líbilo se mi tady. Zítra ráno, já už teda odejdu od těch odpadků, abyste nekoukali na odpadky celou dobu, ale zítra ráno už jenom popojedeme blíž k letišti, dáme si někde nějaký kafičko, snídaní, zkusíme se nějak dostat na letiště, protože ta doprava je tady taková zmatečná. Ještě byla stávka, takže jediný, co jezdilo, bylo metro.
A nevím, no ještě si prostě popojdem, ale zítra ráno už letíme domů, takže doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Nevím, jestli vám sem ještě dám nějaký jako klipíky, ale uvidíme. Tak klipíky jsem nedala, ale doufám, že si užijete ještě montáž z letadla, protože byly nádherný výhledy. Ahoj! Cause you love to have him all crying. Gonna be sweet day, telling me you need me. But I'm from a city that's high school. I give him the cinema I go.